Kde je ta ženská, co to prodává? Paní Lucie! Paní Lucie, vedu vám zákazníka. Ne, taková krása. A tady? Je mi velikou ctí, milostivá. To je pan král. No, to je jen moje jméno. Jak se vám tady žije v té pustině? Tady vám zřejmě není moc do zpěvu, že? Yeah. A když mě slunce ráno budí barvou zlatavou, někde stojí psáno, že jsem ženou váhavou. Muži opuštěná, sama slabá žena, tak se o mě říká bezradná. Když měsíc slunce střídá za zdí starou rozpadlou, v pokoji svém vídám jen květinu upadlou. Před zrcadlem sedím, do očí si hledím, tak se o mě říká záhadná. Paní Lucie je vdova. A velice seriózní osoba. Je to především žena. Řekla se přece patří, že zlo jablko i trůn. Zrcadle svém spatřím krále, který vládne snům. Bez krále jsem žena, zcela opuštěná, tak se tiše zeptám, kde je král, kde je můj král. Král. To jsem já. Já jsem král Ota. Tedy chci říct, Ota král. Paní Luci, my se spolu dohodneme k oboustranné spokojenosti u krále. Tedy jako myslím, u mě.